Tak drazí moji, já vás zdravím, nelekněte se. Zjistil jsem, že mám docela vysoké čfalu. A nyní poprvé mám vlasy, culíku a nemám afinku. Teda ofinku. Je to pro mě nezvyklé a asi pro všechny. Když jsem takto odhalila všechno, uši, šíji, čelo. No, je to nový zážitek. A třeba budu konečně přijímat třetím okem všechny informace z vesmíru a oni se budou potom dělit. Pro tuto chvíli se loučím a brzy na viděnou nebo naslyšenou.